Dámy a pánové, naším dalším hostem je Léna Brauner. Léna Brauner je především malířka, ale nejen malířka. Ano, prosím. A mám říkat paní nebo slečna? No už po dítěti, takže si myslím, že spíš paní. Paní. Ale no po dítěti vy jste brzo měla dítě, že jo? Měla jsem brzo dítě, v prvním manželství. V prvním? Ano, prosím. Já taky, no. Hned v tom prvním. Ano. A... Nějak na začátku toho prvního? No tak myslím si, že to bylo tak rok a den po svatbě až. Rok a den po svatbě? Rok a den opravdu? No. Vy jste rok a den po svatbě rodila? Ne, to ne. Početí. A vy víte přesně takhle početí? Jako zpětně jsem si to vlastně tak dopočítala. Já ztratil diář tenkrát. Jo. Já to od té doby jenom odhadu. No, ale měli bychom si říct, my tady máme jednak ukázku, vy musím říct upřímně řečeno, malujete krásně, nebo aspoň se to líbí. Děkuji. A my tady máme taky ukázku, dokonce díky vám, kde se můžeme podívat potom, jak malujete. Tady to máme. Ano, ano. To jste nám udělala sama, že jo? To je taková... Takový rychlý časozběr. Rychlý časozběr. Je to z předminulé výstavy, není to ta minulá. Ano. Už je to obrázek staršího data, tím pádem. Ale tohle je úžasný, to takhle vidět. Děkuji, děkuji. No já, pro mě je to úplný sen. Mně to je odepřený, víte? Aha. Jako hodiny bych tomu dal stejný. A nezměnilo by se nic. Možná já barevně. Ne, tohle je úžasný. A teďko tady, myslím, máme ještě druhou ukázku. A to je, jak maluje vaše dcerka právě. Ano, a to je její první výstava? To je její první obraz? Mm-hmm. Ta maluje obou straně dokonce, jak jsem slyšel. Ona je důsledná, že ano. Ona jde vlastně za podstatu rok. Ještě. Ano, přesně tak. Takže ona teda samozřejmě dotáhne tu přední stranu, ale potom jde i za ten obraz, aby samozřejmě, když pak by visel na stěně eventuálně. Aby byl dodělaný ze všech stran. Přesně tak. Takže chápu. Když jdete z boku... Nevím, jestli víte, že moje první žena tak je malířka. Aha. Už to vím. Ne, jenom abyste věděla, že těžko byste hledala kvalifikovanějšího člověka jasně. V českých talk show na rozhovor o malířství. Nádhera. No a tak tohle. A teď vám ukážu něco, co děláte vy a co já obdivuju. Opravdu upřímně obdivuju. To je na talíři, že jo? Ano, ano. A to je ze zbytku? Nebo co? To je ze zbytku. No tak to obdivuju. Mě když totiž chutná dortík a většinou s čokoládou. To, jako to začalo... Takhle, to máme společný. Výborně. Dortík nám chutná. Ano, ano. Ale no, tohle? A vy z těch zbyťourků jako... Ano, ano, ano. Jednak já nemám vůbec tu vůli začít tím malovat. Já to prostě dožeru všechno. Rozumím. Ale já bych to... Ale když tam přece zbyde, tak to možná... Já vím, ale tohle... Když ne rovnou... No a tohle je krásně, máme tady ještě další. Tohle taky. Tohle no to tady. Je kafíčko zase. To je kafíčko. Ano, ale ještě než jsem ho začala pít. Ale to jste udělala jako domlíčka teda. Domlíčka, ano. Já měl úplně slzy ve očích z toho. No. A tohle je takovej ten podkávovej talířek. Šálek, ten talířek. Ten maličkej talířek. No. Takže vlastně tohle je jako opravdu na dva palce velikost. Takže tohle bylo párátkem a tvářičky, to je podle mě dragon fruit, protože tohle jsem malovala na Bali z balijské čokolády. A tam, ono to není moc vidět, ale je tam napsáno PF 2017 z Deňku. A to byl šéf kuchař, který tam vařila. Já jsem mu chtěla jako udělat radost za tenhle dortíček. Ano. Jo, tohle taky. To je z nějakého jehličí nebo z čeho to je? To je opadaný stromeček. To je opadaný stromek? To je jak velký jak smeták, to je celkem už jakoby větší každý. No ale krásný. Já jsem stála na židli, když jsem to fotila. A no, jako trvá ten úklid pak trošku díl, ale jde to. No počkejte, ale ten úklid trvá díl, ale jak dlouho trvá to vytvořit tohleto z toho bordelu? Tak... Nevím, tak 5-10?
Ale mě napadlo, vy byste mohla dělat takový arte úklid, jako. Že byste třeba přišla z pavučin, byste něco udělala. Mě zajímá, jestli tam skočí, nevím, co jste vybrali. Tohle. To je z drobečku. No, to je bezlepkový chleba, já moc nemusím lepet. A je to z drobečku, no, z drobečku. Tak jako, no ne, ale to dojedla je... jsem polívku, ještě jsem nedopila šťávu zeleninovou, tak jsem tak... Ještě tam z dlouhý chvíle, ale to je taky jeho záležitost na 3 minuty třeba. To jsem stříhala kamaráda Jakuba a pak jsem mu ještě takhle udělala portrét, než jsem zametla vlasy po něm. Je to v mém ateliéru, tam jsou vidět ty rámečky. No ale teď už jste měla výstavy normální, velký, že jo? Ano, ano, prosím. A krásný, a viděl jsem i ty obrazy. Uh-huh. Ty jsou krásný. Děkuju. Máme tady dokonce ukázku. Úplně z poslední výstavy mi zbyl jeden obraz. Jo. Jeden jediný, většinou se vyprodají. A kde to tady máme? Tam někde? Takhle, jo, dokonce jo. Dva. Ne. No prosím, tak to je krásný. Tak nám je sem, prosím, dejte. Tak, my se na ně půjdeme s Lenou jenom tak mrknout, jenom kdybyste mnou, ty jsou krásný, jo. No. Pokud si vy si sedněte. No, si dělejte žehlení a my si tady popovídáme jako o malířství, no. Konceptuálně ta poslední výstava, uh-huh. Tak ta byla vždycky o nějakým jako zvětšeným tvoru. Ano. Buď to byla myš nebo krysa. Ano. Pak jsem tam měla lenochoda, kočku, uh-huh. Takový jako různý archetypální zvířata, který mě třeba připadaly jako vztahově jako muž. Takže tadyhle... Počkejte. Teď jsem se do toho trošku zamotala. A to mluvíte i o tomhle obrazu? No jo. Jo. A váš partner je tady někde, ne? Tady, že jo? Jo, ale to teda takhle úplně takový krysák to není. To většinou... Většinou to byly... No. Má veselější oči. A vám to nevadí? No. No a tenhle ten je z předminulý už, teda předminulý výstavy, ano. Uh-huh. Tady dokonce Petr je dole. Tak. No ale on má zavřený oči tady. No tak jo, to jo. No. To já ho nemám tak nakoukanýho ještě, takže ho nepoznám. No tak děkujeme, to je krásný, já jsem to chtěl vidět. Ještě jsem o vás, Léno. Léno. Ano, správně. Jo? Jane. Ne, ale co mě moc zaujalo, četl jsem, že jste měla takový období, kdy jste chodila s tím liščím vohonem, který jste nosila normálně vzadu, to se mě ohromně vzadu. Líbí. A myslím, že s tím muselo být ohromný vzrušené. Bylo to výborný. A vy jste si normálně přidělala liščí vocař, jako tady na oblečení? Ano, ano. A šla jste do města? Přesně tak. A co se dělo? To bych chtěl být u toho. No naprostá mela. Byl to výborný, vlastně tahle mela trvala třeba nějaký 4 roky, co jsem ho... Ne, já jsem myslel, že ti na něj šlapali lidi, víš, jako... On má trošku epilepsii, jak to s ním. Rozumím. Ale on se cítí zdravý, ono mu to vůbec se nespojuje. Stále jsem to dělal symptomaticky. On si myslí, že je ready a takhle jednou za půl hodiny. Víceméně si myslím, že tohle mohly být slow motion kroky, když mě honil po letenských sadech Rottweiler, který právě ucítil lišku. A bral za mnou čáru, takže jakoby... Jo, a měl pocit, že byste se měli seznámit. Přesně tak. No ale pak lidi... Pak se zakousa utek s ním, takže no, tak to bylo dobrý. Psa bych pochopil, ale lidi museli být pohoršený některý ohromně. Totálně. Jako tím, že už je to delšího data, kdy jsem ho vlastně začala nosit, tak ještě nebyli... Zase byl asi velký ten bohon, jako tak. Liščí klasický. Tak. Byl to liška... ne polární, ale sibiřská, mm-hmm. Která má černý vohon a končí bílým koncem. A byste si ho nějak přišpendlila? Sichrhajská. Tam jako nebude a hurá do města. Přesně tak. No a k tomu jste měla třeba kalhoty nebo sukni? No takové šaty. Takhle, to je krásný. Bylo to výborný v tom, že vlastně pro mě to byla vysoká škola... vysoká škola... jako umění v, jako neřešit, co si o vás myslí ano. Ostatní okolí, nebo jako... I když je z řady těch ksichtů tušit, co? Samozřejmě, jako
Dokonce se tam jakoby někdo měl i k projevu. Ano, ano, ano. A celkem hlasitým. Káravej, ne. Ano, no, ano. A to to je úplně... Jsi na bystroušku, ne? Běžíš táboru, ne? No. To byl můj oblíbený. Běžíš táboru, jo? To je dobrý odpovědět taky jadrně. Ne, k tobě domů, blbče. Oni jsou pak chvíli paralyzovaní. Ano, malou chvíli, pak se odklepou a jako už si nevšímají, ale vlastně výborně to korespondovalo třeba s knihou, kterou jsem četla v té době, což byly čtyři dohody. Aha. Takže nebrat si nic osobně, nemít domněnky, což teda bylo spíš pro to okolí, jako, který mě pozorovalo. Takže... To je zajímavá jako mělo to jistý význam v mém životě, už ho nemusím nosit, už mě to nezajímá. Ne, to je ohromná věc a ono to pak působí v určitou chvíli, když já jsem nikdy s listčím ohonem nechodil, ale ono to pak působí jako, kdybyste jim víc narušovala jejich život, jejich soukromí, než svůj vlastní. No a to je na tom strašně dráždivý. Já jsem to dělal naposledy, bylo asi 18, tak jsem měl takovýhle roupy, ale bylo to v komunismu, kde teda ta... Hladina toho narušování byla ještě jako snížená, že jo? Tam stačilo mít ty dlouhý vlasy a některý byli... To bych si asi nemohla dovolit, no. Mohla byste, no tohle naopak. Na oni by, komunisti u vás by nevěděli, jestli nejste skutečně zvíře. Rozumím. A kdybyste mluvila rusky, aby se vás báli, takže to bylo... Sibirská. No, byste řekla, že jste sibirská, no. Oni by neřekli... To je družba. Ona má na zadku soudružku ze Sibiře. No ale jinak, to jsem taky sledoval, vy jste v tomhletom čtyři dohody a tak vy jste celkově taková moderní žena, že jo, i s tou stravou. Jíte něco ještě? Jo, už zase jo. Už zase jo, ale... Měla jsem samozřejmě takový jako houpavý obdobíčka. Mohli bychom to jenom stručně projít, já jsem rád samozřejmě. I v týhletě věcech. Já jsem vlastně takhle, svoje začneme tělo. Normální stravou, než jste normálně papkala přesně, doma. Přesně. Hamy, papy. Masíčko jede. No to, odřihla jste si po obědě. Přesně. Dojedla jsem to rohlíkem. Zajedla rohlíčka a pak první změna. Potom, vlastně jsem měla takové období v životě, kdy jsem potřebovala co nejvíc energie, abych vydělala v nějakém časovém horizontu celkem dost peněz v prvním manželství. Aha, čili dluhy asi. Takový, no. To trošku, první tam, dluhy. Prostě, první ano, ano. První dluhy. Ty bývají hned po tom dítěti. Ještě před ním. Někdy před ním, ale mluví se o tom až potom. Většinou. Přesně tak. Ty jo, jste to úplně odhadli. To je často počítat teprve, kolik vlastně dlužíme, jasně. Že? No ono to tak jako začalo vyplavávat a tak, ale tak. Každopádně tam to bylo jako takový jako ráz na ráz, že jsme si v tom prvním manželství vyměnili role, že vlastně s miminkem byl doma partner. A já jsem teda makala a tam vlastně přišla taková skvělá změna v tom, že jsem si řekla, že tělo pojmu jako experiment, že vlastně potřebuju, aby bylo funkční jako stroj. A byť teda jsem přirozeně masožravec, tak jsem přešla na rovitariánství. Rovitariánství. Kdy jsem teda jedla jenom potraviny zpracované do 42 stupňů. 42? 46, myslím, že to je tělesná teplota, nebo kdy se neníčejí jako ještě živiny v té věci. Takže vlastně jenom zelenina, oříšky, semínka, ovoce. Taková předsmrtelná příprava. Přesně vlastně. Tak, přesně tak. Vyčistit se do truhly, takzvaně. Je pak blbý, že oni vás pak zahřejou na hodně stupňů na závěr. Jo, pro tuhle variantu se kloním víc, než bejt v zemi. No, čili tak jste měla tuhle tu... Tam to bylo výborný v tom, jak jste říkala, že se to jmenovalo? Rovitariánství. Jo, rovitariánství. Ro jako R, A, dvoj, T, V. Rovitariánství. Vitariánství je to česky. Ano. A v tomhle... A v tom jste vydržela jak dlouho, než jste asi nemohla vstát už, nebo... Ale pozor, to je jako ten experiment dopadl naprosto výborně, protože mě vlastně postupem času stačilo spát pouze 2,5 hodiny. A pak jste si dala klíčky a semínka. Přesně tak, dala jsem si klíčky. Čili byste byla taková agilní síkorka jako... Ano, agilní síkorka. Ale bylo to přesně tak. A kolik jste vážila v tom agilním období? Tak 45 kilo.
ale jako to člověk ani neví, že je vlastně. Nesnesitelná lehkost bytí v tom případě. Pak jsem přišla tak jako na veganství, že jsem teda vyřadila veškeré mléčné výrobky, živočišní, jeho no, původu, všechno. No s tou prasárnou. No a vlastně pak už jsem nepotřebovala jako být tak strašně výkonná, všechno se to podařilo, rozvod proběhl. My jsme se rozešli u Websoknedlozela, ale... Tam jsme se sešli, podle mě. No, ale každopádně tam to přesně tímhle tím způsobem se tak jako překlenulo v to další období, kdy my výborně vycházíme s mým bývalým partnerem, ale tam to teda skončilo. Skončilo? Ano. A změna byla další. A změna byla další v to, že jsem potkala mého přítele, teď dosavadního Petra, a ten velice rád jedl jako všechno možné. Jako lidi? Ne. Ne? Lidi ne, lidi ne. No a pak ještě na závěr nemůžeme minout, že vy jste vlastně vnučka majora Zemana. Děkuju, ano jsem. Že jo? Ano, vnučka? Ano. Vnučka, správně. Vnučka. Pravdu díš, je to tak. Pozdravujte dědečka. Budu, moc. Lena Brauner!